Je tady další díl repráku a tentokrát z Podlampy a taky se skupinou Doný Darko. Tak hodně života a my se jdem kouknout, jak to klukům hraje. První otázka, která se nabízí, Doný Darko. Má to něco společného s tím filmem a nebo prostě to napadlo z nějakého jiného důvodu? Tak má to společného s tím filmem, to jde hlavně o toho hrdinu asi. Ne úplně nejde o ten název toho filmu, ale o toho hrdinu. A to bych nějak jako nerozváděl, tam si každý to může pod tím jako myslet cokoliv. OK, trošku se vrátíme k Silvestru. Jak jste strávili Silvestra? Bylo to velký? Hele, Silvestr letos se docela vyved a i nevyved, protože já si koupil flašku docela dobrýho rumu a všechno jsem to spocíval sám a zhruba 10 minut nebo 4 hodiny po půlnoci jsem totálně vytuch a prostě... Napravo to si zdrhnul, no. To nám zdrhnul z té akce, jsme měli takovou party na bytě a Ivan tak v půl jedný odešel domů úplně, ne, já teda nevím si po svých, ale... Asi po čtyřech, možná po všech čtyřech svých. Úplně hotový, já nevím, já jsem prostě vytuch a jel jsem domů, byl jsem úplně hotový. A když se vrátíme ještě o kousek víc zpátky, co nejhezčího ti přinese Ježíše? Asi sluchátka, za ty jsem byl rád, jako, ale jinak jako Ježíšek, žádný dárečky, a tak nic. Chystáte třeba nějaký CDčko teď? Tak už teď to bude snad rok, skoro přesně, když jsme vydali EPčko, pětipísničkový. A chcem tenhle rok hlavně strávat nějaký materiál a na nový rok třeba přesně za rok bych chtěl vydat CDčko, jako normálně plnohodnotný CDčko. A jinak co jako v nejbližší době vydáváme, to bude videoklip na novou písničku, takže letos vydáváme určitě single, buď v únoru nebo v březnu. Ještě mi prozraďte, máte nějaký hudební vzor, já to vezmu takhle zleva. Já vůbec nemám žádný vzory, nikdy jsem neměl jako nikoho, to je špatná otázka na mě, nikdy jsem jako si nikomu jako nevzlí, že bych si říkal, že ten to je skvělý, já bych taky chtěl být jako on, nic takového jsem nikdy neměl. Sám si sobě vzorem prostě. Ivane, co ty, máš nějaký vzor? Myslíš jako kapelu nebo jako individuální nějaký? No ale klidně kapelu i klidně individuál. A co mi teďka prostě napadne, jsou asi Biffy Clyro, no, prostě kapela ze Skotska, kterou obdivu bezmezně. OK, a co tvůj vzor? To je hrozně těžká otázka, toho je hrozně moc. Takže radši nebudu ani konkrétní. Co vy a zimní sporty? Rád lyžuješ nebo bobuješ nebo co třeba rád v zimě děláš? Já jsem v zimě poměrně nadšenec, jakoby já jsem snowboardista. Jezdím už asi 10 let, takže snowboardák, takže se snažím každý rok vyrazit. Já jsem teda rozmazlený šíleně, takže já jsem v Česku, to je něco příšerného, to se prostě nedá. Takže ideálně nějaká Itálie, Alpy, Livigno, takhle. A skáčeš, anebo seš spíš sjezdařský snowboardista? Spíš sjezdařský, Ondro, jako prostě... Je se stal takovej úraz jednou, který už se jak nechci, prostě chce tomu nějak moc vracet, ale nebylo to příjemný a od té doby prostě freeride nějaký hluboký sníh a tohle prostě. To byl další díl repráku a já vám přeju do roku 2015 hodně pohody, nohy nahoře, mějte se prostě dobře a zůstaňte nám věrní. Tak čau!